On si s tím hujerem tak nějak jako rozuměl, říkám, tak to je super, takže já jsem jo. Říkám, tak to je první zádrhel. Tak říkám, do píči, ty vole, co já budu dělat, protože s tím já se tam budu bavit. A Gába, buď v klidu, jsme tam, já, říkám, Gábo, já vím, ale prostě já nemůžu se prostě furt bavit jenom s váma. Nebavil, ale on se bavil se mnou. Ano, já jsem, a potom, a on furt dole, a jo, a prostě ty jsi mi odpověděl a říkám, do prdele, prostě tady něco je pořádku, a říkám, Gábo, jak jste odjeli, tak já hned, okamžitě, jak jsme šli za váma, prostě okamžitě jsme říkali, nebo já jsem jí říkal, že prostě to budem v hajslu, říkám, hele Gábo, já se tak asi dobře nebudu, já jsem prostě jiný, já prostě jsem naprosto jiný, já se budem spíš převážet z holka, prostě tamhle to, a abys to právě tak předem na to, prostě tak nějak rekon, Martin přijel, že jo, a já, jo, čau tady, Martin prostě tak nějak se bavil, protože jste se bavili hodně vy dva prostě s Martinem. A pak najednou říkám, hele, já se půjdu asi vykoupat. A Martin, že půjde se mnou a tak nějak. A pak najednou jsme se chodili spolu strechovat. A já říkám, no dobrý, kecali jsme prostě tamhle tohle co řešili, že prostě holky a tamhle prostě co se všechno dělo, že jo, prostě to a to bylo prostě luskutní. A pak jsem říkal, a já jsem potom asi v polovině tábora říkám, prdele, mě toho Viktora je takový líto, protože já chodím furt s Martinem, jo, prostě, a on se nemá furt s nikým prostě sprchovat, on chodí asi sám, já prostě nevím, prostě, ale mě přišlo, prostě, říkám, prdele, já jsem tomu Viktorovi přebral vlastně Martina. A já říkám, ale on se prostě s hujerem, prostě kopat nepůjde. No to ne. A já říkám, ty ježiš, a on prostě Martin za mnou přišel, že se koupat. A teďkon já prostě přemýšlel, říkám, ale, a teďkon já jsem doufal, že Viktor se hoze, já půjdu, já jsem říkal, že prostě úplně naštěšenej, já půjdu se s tebou vykoupat, protože úplně jo, konečně prostě nepůjdeš s tím posraným popelkou, chodíš za tím zasraným popelkou, ale mě stareš, prostě neznáš o rok díl, ty ma, nechceš mě, pojď se mnou vykoupat. A já prostě, já jsem tomu Viktoru, prostě ten mrdňák trošku stěšil na to, říkám, do prdele, to prostě nepůjde. No, tak prostě to bylo v pohodě, a pak jsme se začali bavit jednu noc, prostě jsme se začali bavit, a teď on huje, prostě, to tam přišla vlastně tenkrát ta Kamča, že dá pastu prostě,